Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Čus, já jsem další videjka, dneska tady je další videjko z Robloxu a dneska tady máme Jellyfish Simulator, což je v podstatě simulátor, ve kterém budeme chytat medúzy. Budeme jako SpongeBob, protože tady ta minihra je hodně inspirovaná SpongeBobem, protože jak víte, ve SpongeBobovi máte prostě vždycky takovouhle síťku a tou síťkou prostě vždycky přijde takový medúze a totálně jí prostě jenom takhle po ní fláknete a ona prostě se chytí. Aká tam v tom SpongeBobovi teda on s tím jako nic nějak extra potom nedělá, jo, ale my tady momentálně teda máme síťku, máme tady backpack, máme tam momentálně storage 10 a máme takovýhle jetpack ještě, jo, což je docela zajímavý. A v podstatě s tím jetpackem my tady můžeme lítat a sbírat právě tyhle ty jellyfishy, což je docela zajímavý simulátor, ty kráso. Takže dneska se tady určitě podíváme pořádně. Mělo by tady být docela dost jakoby věcí, co bychom tady mohli dělat, možná bychom to mohli jakoby udělat z toho i víc dílů, pokud byste chtěli. Ale v podstatě tady v této minihře jde o to, že bychom teda sbírali ty jellyfishe a zároveň tady potom můžeme lítat potom vejš a vejš a vejš, kde potom máme jakoby vyšší levely a podobně. Pak tady jsou další jiné zóny, které potřebujete třeba level 50 na to, což je docela jako zajímavý. Takže určitě se potom jakoby snad někdy na to podíváme. Kouknu tady na to české nedělá vůbec nic, což je škoda. Ale co se dá dělat. No, já teďka momentálně těch 10 jellyfishů půjdu teďka momentálně prodat. Šup, máme to, získali jsme z toho $120, což je pecka. A mohli bychom si jít něco koupit. Hele, co tady máme, nějaký lepší snítky, ne? Třeba tady tu wooden net za 250, aha. Tak to momentálně to nemám. A backpacky, kolik stojí ten větší? 400, aha, no, tak na to nemám teďko. Nevadí, jdeme vydělávat dál. No, nicméně lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba řekněme 300 likeů klasicky, tak by to bylo vážně super. A napište mi do komentářů, co si o tomhletom simulátoru myslíte, protože mě osobně se ten simulátor líbí, že to je takový podobný fakt tomu SpongeBobovi. A že prostě, nevím, jako neviděl jsem ještě takovýhle... Oh, mám level up, nice. Neviděl jsem ještě žádný takovýhle simulátor, že můžete chytat takhle medúzy. Úplně jak ve SpongeBobovi, prostě, neviděl jsem to. No, nevadí, my máme teda nový level, nevím, jestli teda potom se to nějak jakoby rozlišuje, že pokud máte vyšší level, že můžete chytat nějaký jiný jellyfishe. Schválně to jdeme zkusit, tady máme zrovna level 5. Můžeme to chytit? Ne, právě jo, potřebujeme level 5 na to, aby jsme ji teda chytli. Dobře, tak tím pádem je to teda jasný, je to jasný lidi. A potřebujete prostě vyšší levely na to, abyste mohli chytat prostě další jellyfish, jo. Což jako celkem chápu, jako je to takový celkem jako oddělený, no. Tak, tohle to mi dej, na, no sem. No nice, máme další jellyfishku, máme 6 z 10, další 7, pocem, 8, krása. A 10, dobrý, mám to. Hlavně se mi líbí, že máte takhle ten jetpack, jako je takový zajímavý, je takový i zrychlení podle mě. Kolik máme? 360, jdeme si koupit novou asi tuhletu. Gives 6 cash per jellyfish, 2 cash. Aha, tady to nám dávala 2 cache, tady to nám dá momentálně 6. Což je daleko, daleko lepší. Mám ji teda equipnutou, ukáž jak vypadá. Jo, takováhle kovová, OK. Nevypadá to vůbec špatně. No a my se musíme level upovat, my musíme furt chytat, musíme se pořádně level upovat, mám level 4 momentálně teprve, abych potřebuji ještě jeden level, abych dosáhnul toho vysněného 5. levelu, co jsme momentálně před chvilkou chtěli dosáhnout. Takže držte mi palce, já tady teda budu teď momentálně chytat ty krásy, hele počkej, bum, pojď sem, nice. A mě jako nechápu, že jsou tak, ty jellyfishky jsou jako tak velký, že v podstatě by se do té síťky ani nevešli, jo, ale jak v pohodě. Jako, nevím, jak to ty tvůrci dělali, a tak v pohodě, jako, nebudeme se za nic jako hejtovat, já to mám rád. Počkej, storage, já už mám plno, já si říkám, proč mi to sakra nejde, hej. Dobrý, funguje to všechno, jdem to prodat. Kolik dostanem? 270, OK. To mi přijde, že docela dost, možná i víc jak než normálně, pokud se nemýlím. Tak, tady mi dej tu jellyfishku a můj seberu, tak ne, neseberu, škoda. Tady máme další,
Ty krása, ale musím říct, že tady toho je dost teda. Ježiš, oni mi to berou! 4 z 10 mamečko. Bum. Bum, další jellyfishka. Další, ještě 3 musím schytit. To budu mít během chvilky, no, nice. A poslední jellyfishka. Nice. Tak, vždycky, když kliknete Ečko, tak v podstatě můžete jako takhle zůstat v tom, právě v tom bodě, kam byste vyletěli tím jetpackem, jinak pro info, kdybyste právě nevěděli. A já už mám teda peníze konečně na backpack lepší, takže můžeme mít větší storage, což bude pecka, protože budeme vydělávat daleko víc, což se mi hodně líbí, to rovnou berem. A máme level 5, takže můžeme jít docela vysoko. Lidi, jdeme vejš, jdeme do nového levelu tady momentálně, no levelu, do nového léru. A možná za ty jellyfishky, který mají teda level 5, možná za ně budeme získávat daleko větší prachy, si myslím, ne? Si myslím, že by to mohlo být jako docela fajn. Dobrý, nice, tady máme další. Hele, tady máme další, pecka, máme 7. Tak, pojď sem, pojď ke mně, halo. Další, krása. Good. Teď to jde nějak rychle, ty krásu si říkám. Ještě jednu, máme level 6 už dokonce a máme to. Tak jo, jdeme to prodat. Wow, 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 390 najednou máme, ty kráso. Podle mě to daleko víc nám dává ty prachy, jako nevím, ale podle mě to dává asi víc prachů, si myslím. Jako, vypadá to fakt super, tady ta minihra, si myslím. Jako, teďko fakt ty simulátory se docela rozjeli, abych se přiznal. Takže v podstatě já ani nemám jakoby přehled, co všechno je nový nebo není, protože těch simulátorů je teďko strašně moc. Úplně totálně se to teďko rozjelo. A jako, prostě během toho čekání na to, až bude další update pro žvejkačkovej simulátor, prostě musím hledat nějaký nový, no. Takže žvejkačkovej simulátor je prostě život a musíme hledat nový simulátor, který můžeme točit prostě teďko momentálně mezi tím. Ale nevadí, hele, jellyfish tu berem, ještě potřebujeme 3 a můžeme to prodat. Uvidíme, kolik budeme mít momentálně po tom prachu, že bychom se možná mohli kouknout, jestli si náhodou nebudeme moct koupit nějaký nový upgrade. Osobně teda momentálně ani nevím, kolik jako to tam stojí, takže se musíme dřív kouknout na to. Šup. Prodal jsem to, mám momentálně 700, už ty kráso. 650 iron net, ok, a backpacky, kolik tam stojí? Za 650 další, a to už je větší storage. A já si koupím tu net, protože budem dostávat ještě víc prachu z toho, to bude ještě větší sranda. Tak, pecka. Máme takovouhle ironovou, wow, takovouhle železnou. A vyletíme si vejš. Pořádně si vyletíme vejš, máme level 7 zatím, takže momentálně ještě do dalšího léru nemůžem, což je škoda. A tak. Nevadí vůbec. My se tam jednou dostaneme. Tady cápkovi to budu sbírat. Nice, díky. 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 A on mi asi sebral, nevadí. Tak, tuhle tu vezmeme. Tuhle vezmeme. Malinkatou vezmeme taky, aby neříkala. Pohoda. Ještě 3 potřebujeme. Tady tyhle 2 vezmeme, máme to. Uvidíme, kolik dostaneme prachu. Podle mě teďko bychom měli dostat ještě víc než předtím. Protože tady ta chytačka by nám měla dávat z toho víc peněz. 540 máme, OK. To už je dost, to je hodně víc, jako ještě, jako musím říct, že to se mi hodně líbí. To vypadá hodně suprově, hele, pojď. Další. Chytíme jí? No, dobrý, chytíme jí, klasicky, pohoda. Tak, ty pojď. Taky, další jellyfishku. Ty kráso, a těch druhů, co tady je, to je taky pecka. Dobrý, už mám teda konečně zase plný backpack, takže bychom si mohli teďko jít upgradenout ten náš backpack, když já mám momentálně 970. Nemůžu si spíš za to koupit nějakou ještě lepší? Můžem, jej, ale já potřebuju backpack, bo dohaj zlupčky, já nemůžu koupit lepší ještě backpack, máme tady ten za 600 pade, za 900 už může mít storage 25. No tak to já beru radši ten větší storage, protože z toho bude mít potom ještě víc prachů. Máme storage teda 25, to je velká pecka, si myslím. A jdu ještě jednou naplnit ten storage, aby jsme si potom když tak koukli, co a jak můžeme ještě potom kupovat. Mělo se mě to fakt jako zajímat, jako musím říct, že těch prachů jsme teďko dostali z toho hodně, no. Což já jsem teda dost rád. Tak, vylez nahoru, chyť to, nice, díky. Vypadá to hodně zajímavě, musím říct. Tak, pojď. Jellyfishky berem. Pecka, level 9 už mám, hej.
Ty krása, by bylo super, kdyby jsme na Vlu 10 se mohli třeba taky někam dostat. Třeba kdyby tady byla, já nevím, nějaká zóna, do které bychom se právě mohli dostat jenom díky tomu, že máme level 10, jo. Což si myslím, že tady asi žádná jako nebude, možná jedině tak max, že můžeme jako do vyššího léru nahoru, kde budou teda jellyfishky s levelem 10. Ale proč ne, no. Potom to ještě tak zkusíme, ještě se tam dostat možná, uvidíme ještě jak bude dneska čas. Ale ještě tak to zkusím, no. Hele, pojď. Level 5, pecka. Dobrý, ještě 3 potřebujeme a dostaneme ty vytoužený prachy, boha. Dostaneme z toho konečně jako i pořádný nářez z těch prachů. Což bude fakt velká pecka. Dobrý, máme teda plný backpack. Jdeme to prodat. A ukaž mi, kolik dostal peněz. 800, nice. Lidi, to je top, ale. To je hodně top. Tím pádem já bych zkusil koupit rovnou asi za jejhle ty jellyfishky sem hodit, jestli třeba náhodou z toho nebude mít dostatek peněz, třeba stováka. 900, yes, je to tam, můžeme koupit právě novou síťku. Tuhle tu právě si jdu koupit, kterou dostaneme 12 plus cache za jellyfishe, to je ještě víc než máme dosud. Máme zlatou tuhle tu síťku, jo, je to tam, hej ta pecka. Lidi, to se mi líbí, to se mi fakt líbí, tady ta minihra. No ale i tak lidi, já myslím, že nakonec už dneska to pro dnešek stačí, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme ještě tak příště u dalšího pokračování z Jellyfish Simulatoru. Napište mi do komentářů vaše názory na to, budu hrozně moc rád, když mi na to píšete a jo, uvidíme se někdy příště. Mějte se, čus!